Krásný den, milí posluchači. Já jsem hrozně ráda, že jste si pustili naší minisérii se sportem na vysokou do USA. Mě jmenuje Hani Hurtová a jsem z poradenského centra Education USA. Ale dneska tady budu mít kolegyni ze Stipendia.cz Moniku Mertovou a studenta Tomáše, který vám představí, jaké to je zkombinovat plavání a studium na vysoké škole v Americe. Takže moc vám děkuju, že tady jste se mnou a předávám vám slovo. Děkuji, paní Hurtová, za představení. Dnes tu nejsem pouze za agenturu Stipendia.cz, která pracuje se sportovci a hledá jim vhodné univerzity v USA, ale také jako člověk se zkušeností s americkým školským systémem, protože jsem byla v letech 2001 až 2004 součástí tenisového týmu na Lynn University na Floridě v krásné oblasti severně od Miami. Těší mě, že si na nás udělal čas plavec Tomáš Chocholatý, mnohonásobný mistr České republiky v plavání a student na University of Utah. Vítejte, Tomáši. Dobrý den, já bych chtěl všichni pozdravit. Já aktuálně jsem dokončuji svůj první rok na škole University of Utah a jsem právě členem plaveckého týmu na univerzitě. Skvělé. Napadá mne mnoho důvodů, proč zvažovat studium na univerzitě v USA, ať už je to možnost propojit studium se sportem, šance dostat se na některé z nejprestižnějších univerzit, nebo se osamostatnit, vylepšit si jazyk. A vy, Tomáši, jaké byly vaše hlavní důvody odchodu? Můj asi nejhlavnější důvod byl, že jsem pořád chtěl pokračovat v mém sportu, v plavání a v Česku úplně ta možnost skloubit to, ta vysoká škola a ten vrcholový sport, moc to nejde. A právě proto jsem se rozhodl pro tu cestu do Ameriky. A určitě jako nové zkušenosti, jazyk a všechno, jako co jste vyjmenovala. Dobře. Nejdůležitější je načasování, nebát se začít dělat potřebné kroky a přípravu včas. To finální rozhodnutí, zda nakonec do USA půjdu nebo ne, pak může klidně nastat až během maturičního ročníku. Nicméně celý ten proces by měl začít ideálně mezi druhým a třetím ročníkem střední školy, tedy 2 roky před nástupem na univerzitu. A v tomto období je také nutné začít s přípravou na vstupní testy, na jejich složení, udělat si plán financování, vybrat si vhodnou školu a celou řadu dalších věcí. Tome, kdy jste se vy rozhodl, že chcete odejít do USA? Kolik vám tak bylo? Já vím, že bych se o tom přemýšlel díl, ale jako rozhodnout, jako že jo, půjdu tam, tak jsem se rozhodl podle mě někdy na začátku třeťáku. Protože ono to ještě o chvíli trvá, všechny ty testy a všechno to se dá dohromady. Tak myslím, že to byl takový ideální čas, Dobře. ten začátek toho třeťáku. A vy jste se rozhodl využít služeb agentury. Doporučili byste stejnou cestu jiným sportovcům, případně proč? Určitě ano, protože tady paní Mertová, já jsem takový, že dost zapomíná na všechno a tak. A paní Mertová byla taková, že mi jako dost všechno připomínala, co všechno mám dělat a takhle. A všechno to bylo vlastně krytý tou agenturou. A já jsem to v podstatě moc neměl na starosti, takže mi to velice pomohlo. Tak to jsme rádi. Jinak ten systém školství ve Spojených státech je odlišný od toho českého. Například bakalářské studium v USA trvá 4 roky, kde první 2 jsou všeobecné. Sportovec má možnost po dobu 4 let reprezentovat univerzitu ve sportu a získávat právě za toto sportovní stipendium. Kromě bakalářského studia na univerzitě je možné začít studovat také na 2 letech community colleges, které mohou nahradit první 2 roky univerzitního studia, odkud lze transferovat kredity následně do 3. ročníku 4 let škol. Toto je cesta, kterou v České republice vůbec nemáme. Tome, vy jste se vydali jakou cestou? 4 letých univerzit nebo přes ty 2 lety? Já jsem na 4 letem obo, no, no, to 4 leté studium právě, no. Dobře. Většina sportovců mířící na univerzity v Americe cílí na právě ty sportovní stipendia. A pokud se řekne, že má někdo stipendium plné, tak jeho součástí je plně hrazené školné, poplatky, knihy, ubytování, strava a veškeré náklady, které se pojí právě s tím sportem. V některých případech dokonce získávají sportovci nad rámec toho plného stipendia i kapesné v hodnotě až několik tisíc dolarů ročně. Celková výše stipendia může mít hodnotu až ke 2 milionům korun ročně. Univerzitní trenér vyhodnocuje, kdo má šanci na stipendium a jak veliké mu udělí. Zajímají ho sportovní výsledky, statistiky, v plavání rozhodně časy, nejrůznější i tak videa, aby viděli vlastně techniku plavání, ale také účasti na různých mezinárodních a reprezentačních akcích. Naopak získání toho akademického stipendia je plně v rukou univerzity jako takové, ta vyhodnocuje vlastně průměr známek,
celého středoškolského studia, výsledky těch jazykových testů vstupných pro přijetí na univerzitu. Pokud student vybírá z více nabídek univerzit, je třeba brát v úvahu především ten finanční aspekt, v případě, že nemám to plné stipendium, které mě hradí vše, abych se nějakým způsobem zamyslel, zda si ho vůbec můžu dovolit, náklady spojené s univerzitou. Co mě dál zajímá? Určitě lokalita, úroveň školy a sportu, třeba bezpečnost. Tome, jaké byly ty vaše hlavní kritéria pro ten správný vybor školy? Určitě ho bylo víc a jak jste říkala, ten hlavní aspekt jsou určitě ty finance. Je mě vlastně bylo nabídnuto to skoro vlastně stipendium, kdy já si platím v podstatě jenom polovinu stravy, což jako je v podstatě nic za ten semestr. A pak určitě úroveň toho plaveckého týmu, že vím, že tady v Utahu, že já se věnuju spíš delším tratím a tady je tady dobrý družstvo na ty jako delší tratě a trenér tady je na ty delší tratě, takže to byl jeden můj aspekt. A určitě lokalita, myslím, že Salt Lake City je zajímavé město a je to velká výhoda, protože vysoká nadmořská výška, takže jste vlastně v podstatě celou dobu na vysokohorském soustředění. Tak to což se určitě hodí. To určitě ano, potom se vrátíte do Česka a jste tady výborně připraven. Právě no, i tady, když potom někam letíme na nějaký závody, tak je to vždycky dolů do nadmořské výšky, takže super. Bezvadný. A co jste se vybral za obor studia? Za obor studia jsem teď první semestr jsem studoval obecně, teda první rok. Ano. A vím, že obecně se může studovat 2 roky, ale já ano. Už jsem si na ten druhý rok už jsem si vybral obor kineziologii. Zajímavý obor. Není to úplně lehký, ale myslím, že nějak operu. Protože jsou tady jako nějaký ty hodiny, se mi úplně nezamlouvaly toho obecního studia, úplně to nebavilo. Tak jsem se chtěl radši už rovnou věnovat tomu oboru. Uh-huh. Rovnou nějaká specializace. Výborně. Ano. Součástí přijímacího procesu je vedle doložení známek ze střední školy důležité také splnit ty požadavky na úroveň jazyka, případně si složit i znalostní zkoušku SAT. Každá univerzita má své vlastní požadavky, které se v mnohem ale podobají. Například ten znalostní test SAT z angličtiny a matematiky je v současné době nepovinný na většinu univerzit, ale pokud je složíte nadprůměrně dobře, je to určitě cesta k akademickému stipendiu. Mezi ty jazykové testy patří určitě test TOEFL, což je certifikát, nebo lze také udělat místo TOEFLu v posledních pár letech test Duolingo, který je podstatně lacinější, trvá pouze 60 minut a dá se dělat z domova. Tome, jaké testy jste si musel udělat vy? Já jsem postoupil ten SAT test, ten je hodně složitý, abych pravdu řekl. I co jsem se tady bavil s těma lidma, co jsou Američani, tak i oni říkají, že je to hodně těžký pro ně. Takže to vyžaduje přípravu. A pak ten druhý test, která ta moje škola vyžadovala, bylo to Duolingo, což je teda podstatně jednodušší, je to méně nákladný, můžete to dělat z domova online. Takže to bylo daleko jednodušší, abych to porovnal oproti tomu než SAT. To SAT. Uhum. A jak jste se připravoval na ty testy? Já jsem si našel doučování na angličtinu jako učitele soukromního a pak jsem na tom Duolingu, na těch stránkách jsou cvičné testy a to stejný SAT, tam najdete taky spoustu cvičných testů. SAT, tam teda daleko těžší ta angličtina pro mě, ta matematika složitá nebyla, ale ta angličtina, tam ty texty, je to opravdu těžký, no. Musím potvrdit, že opravdu všichni naši klienti, když skládají test SAT, tak mají o hodně více bodů z té matematiky než z té angličtiny. A jelikož se to dává většinou to bodové ohodnocení dohromady, tak ta matematika jim podstatně pomůže aspoň trošku vylepšit ten jejich výsledek. Přesně tak. Když se řekne studium a plavání na univerzitě v USA, jistě to obnáší i celou řadu povinností, která musí sportovec dodržet podle asociace, ve které se plavecký tým nachází, napadá mě například udržení si takového studijního průměru, aby mi nebylo odebráno stipendium, ale Tome, jaké jsou další povinnosti na univerzitě, co se týká školy? No, tak určitě asi ta nejzákladnější povinnost je ten průměr, to GPA. Aha. To musíte splnit nějakou určitou, jako ta hranice je sice hodně nízká,
ale prostě v podstatě musíte chodit na ty hodiny, musíte plnit ty úkoly a plnit si ty své povinnosti. Plus my jako sportovci tady máme ještě takovou studovnu, kde vlastně, pardon, omlouvám se, kde vlastně musíme být, první semestr jsem tam musel být 6 hodin týdně, tam se vlastně vždycky přihlásíte pod svým ID a ono vám to počítá čas, jak dlouho tam jste. A to je jako A nějaká jako jsem... povinnost pro sportovce. Ano, to je přímo jenom pro sportovce, že tam mají přístup jenom sportovci. A tenhle semestr, ten druhý semestr jsem už měl jenom 4 hodiny, jelikož jsem měl dobrý průměr v tom prvním semestru. Plus jsem měl ještě takový mentoring, že vždycky 1 hodinu týdně jsem se vždycky setkal s mým mentorem a vlastně probrali jsme plán učiva na celý týden, všechny zkoušky, testy, nějaký úkoly a probrali jsme to tam, takže to bylo To je taky super. určitě výhodný pro mě. To je skvělý. A co se týká toho předtím, co jste říkal, tak vlastně je to strašně motivující, že když se budete dobře učit a budete na sobě pracovat, tak o to méně musíte trávit čas potom v té povinné knihovně, takže to se mi Určitě strašně ano, líbí. Možná zavedu i doma. To je hezké. Kolik tak hodin denně strávíte v lavici v průměru? no. Tak tady to je nějak, tady pondělí, středa, pátek máme vždycky vyučovací hodiny 50 minut, ale úterý, čtvrtek, to jsou vždycky další vyučovací hodiny, to je vždycky nějaká hodina 20, myslím. Ale na jeden předmět a celkově to dopoledne, kolik tam prosedíte Celkově hodin? tak jsou tak jedna až dvě vyučovací, jako jedna až dva předměty jako na den, že určitě A to se záleží, jak se týče, to... Tady když to srovnáte vlastně ze střední pravidlo... školy. Pardon. Pardon. Tady vlastně pravidlo, že jako vy jako mezinárodní student musíte mít 9 kreditů za semestr, jako, že musíte mít jako hodinu, na kterou musíte chodit. Ano. Plus k tomu si můžete dát nějaký počet online hodin. A vím, že ty Američani klidně si můžou dát 4 online hodiny, jako i 4 online předměty a jeden jako osobně. Ano, Takže rozumím. u mě to vychází nějak jedna až dva ty předměty na den, no. Dobře. A když se podívám na ten školní rok, řekněte nám, kdy jste měl třeba, nebo kdy máte hlavní sezónu a kdy máte čas vrátit se třeba domů nebo na Vánoce. Tak určitě tady školní rok začíná už v srpnu, takže tím pádem začínáme v trénování srpnu. Já jsem letěl v půlce srpna, začali jsme trénovat a první vrchol sezóny máme někdy v listopadu. To je, říká se tomu mid-season, to jsou vlastně takový první jako závody. Tady se celou dobu plave v tréninkových plavkách a tohle jsou první závody, na který si bereme závodní plavky. Pak je to trošku volnější, ale trénuje se normálně dál a já jsem normálně na Vánoce jsem odjel domů. Samozřejmě musel jsem trénovat podle jako sám, ale musel jsem přes Vánoce trénovat. Bylo to silně doporučeno, protože mistrovství konference neboli vrchol sezóny už je tady v půlce března. Takže přes Vánoce bylo doporučeno trénovat. V půlce března potom vrchol sezóny. A teď vlastně už se připlavuje. A to se plave na jardovém bazénu, na 25 jardů, krátký bazén. A vlastně po tom konci sezóny vlastně v podstatě týden pauza a pak se začne normálně trénovat jakoby na tu dlouhou sezónu na dlouhém 50-metrovém bazénu. Zajímavý. Jinak všechny univerzitní týmy v USA spadají pod některou sportovní asociaci, která jim udává pravidla. Největší a nejznámější je NCAA, která je rozdělená do 3 divizí, divize 1, divize 2 a divize 3, kde sportovní stipendium lze získat pouze na divizi 1, divize 2, divize 3 se nesmí dávat sportovní stipendium. Další asociace ve Spojených státech je asociace NAIA, a dvouleté college se zaštiťuje asociace NJCAA. Tome, v jaké asociaci je vaše univerzita? Naše univerzita je v NCAA, v první divizi právě a myslím si, že jako je lepší chodit do té první divize, i když jste třeba v nějakém horším týmu, ale jsou tam daleko vyšší ty stipendia. A určitě jako mi potkáváte daleko zajímavější závodníky na té naší konferenci, tam jako jsou světoví rekordmani a všechno, takže určitě jako zajímavé zkušenosti. To je úžasný. To je úžasné určitě, že jste obklopen takovými sportovci, určitě taky motivující. Tady se můžeme podívat na tabulku, kde vidíme, že ve Spojených státech je 531 mužských
a 665 ženských plaveckých univerzitních týmů, kde dívky celkově mají větší šanci na lepší sportovní stipendium při menší konkurenci plavkyni, než je tomu tady u těch chlapců. Většinou se na univerzitách bydlí minimálně první rok na kampusech, další roky je to buď kampus nebo různé apartmány okolo univerzity. Já mám osobní zkušenost, že jsem musela prožít 4 roky přímo na kampusu, protože mne v té době stipendium nepokrývalo. Apartmány a tom, jak je to u vás, bydlíte na kampusu nebo jste mimo? Já první rok jsem samozřejmě byl na kampusu, tady to je povinnost bydlet. A další rok se přesunu jako... On je to sice taky ještě kampus, ale jsou to jakoby apartmány. Mm-hmm. Že by mi to mělo pokryt, to moje stipendium mělo pokryt jako cenu toho pronájmu toho apartmánu plus část stravy. Ale vím, že tady dost lidí taky dělá, že si najdou jako někde barák, jako dům, třeba s partou 3-4 lidí někde ve městě. Mm-hmm. Což může to vyjít i výhodněji, protože kolikrát to ubytování na tom kampusu je docela drahý, abych pravdu řekl. Je to pravda, to, co říkáte, my když pracujeme se sportovci, kteří nejsou na plném stipendii, to znamená, že počítají dolary, počítají, kolik utratí za ten školní rok, tak jim vždy doporučeno, pokud tu možnost mají, aby se od druhého ročníku opravdu uchylili mimo kampus i mimo oficiální jídelnu, protože ubytování mimo kampus a vaření si sám poměrně výrazně sníží ty náklady na ten pobyt v USA. No, tak je to tak. Jak jste spokojený se stravou na univerzitě? Tak tady je po tom kampuse určitě víc, je tady víc jídelen, je tady nějaký obchod, je to tady dost, ale plus je tady ještě čistě pro sportovce, kam se jako normální studenti nedostanou, což je velká výhoda, protože tam je ta strava jako pestřejší, mění se to častěji a je to daleko lepší, protože tady v té jídelně pro ty všechny studenty, tak jsou takový, je to pořád stejný a někdy tam docela problém s výběrem. Mm-hmm. Takže ta sportovní jídelna je určitě, si myslím, velký plus. To určitě ano, to je skvělé. Jinak, co se týká tréninku a soutěží, tak sportovec vlastně s univerzitou podepisuje stipendijní smlouvu na jeden školní rok, která se následně obnovuje, je vázán také povinnostmi, etikou, dobrými vravy, musí chodit na oficiální tréninky, závody a snažit se podávat co nejlepší možné výkony, protože přece jenom za tu reprezentaci dostává právě to stipendium, které má velice vysokou hodnotu. Tome, můžete nám popsat, kolikrát třeba týdně trénujete v sezóně nebo kolik trénujete mimo sezónu? Tak v sezóně vlastně já jsem byl jako v té dálkařské skupině, takže jsme měli o jeden plavecký trénink víc než všichni ostatní a bylo to nějakých 10 plaveckých tréninků týdně s tím, že se to pohybovalo délka hodina až půl až 2 hodiny. A k tomu vždycky 2 až 3 jednotky suché přípravy. K tomu samozřejmě pak můžete dobrovolně a nějaký jako mentální coaching. Máme tady fyziomístnost, kde jako plavecký tým máme vlastního fyzioterapeuta, takže tam můžete kdykoliv taky. A tohle všechno se dá využívat. Tak to je skvělý. A kolik tak asi těch závodů ročně máte na univerzitě? No, myslím, že to průměru bude vycházet každý 2-3 týdny nějaký závod, ať už tady doma, nebo se někam jezdí. To znamená, to, že je... cítíte, Tomáši, že i po té stránce regenerace je o vás dobře postaráno? O, jo, to samozřejmě, to určitě ano, ta regenerace se tady nepodceňuje, je tady důležitý. Právě v té fyziomístnosti tam jsou ledové bazénky, jsou tam ty nohavice, masáž, všechno možné, všechno, opravdu všechno. Tak super. Jelikož jste již na univerzitě, nikoli na střední, tak váš volný čas si zcela organizujete vy. Já osobně jsem třeba svůj volný čas trávila na Lín univerzity na pláži, nebo jsem si vyrazila s kamarádama do kina, do nějakého obchodního centra. Co děláte vy, Tome, když vám vyjde zrovna volný víkend? Jaké máte možnosti? Tak většinou o tom volném víkendu, tak nejsem vždycky jako jsme s nějakou partou lidí, určitě.
Dost často jsem o víkendu právě, když nejsou závody nebo něco, tak jsem, tak tady jsou rekruti na další roky, takže jsou docela často programy s nima. A právě jako my tady na kampusu máme bowling, takže chodíme na bowling, plus společně hrajeme nějaký volnočasové hry, na beach volleyball tady chodíme, a nebo grillujeme někde u někoho, kdo bydlí právě na tom baráku mimo kampus. Takže jako těch a mimo, jako mimo škol, nebo tady jsou hory, takže jsme byli i v horách, takže tady je to super. Tady jako těch volnočasových možností je určitě hodně. Je celá řada. Výborně. Kromě studia na univerzitách USA mají sportovci také možnost odejít do zámoří již v průběhu té střední školy. Některé soukromé střední školy a sportovní akademie nabízejí i krátkodobé pobyty, třeba jenom na pár týdnů přes letní prázdniny, které jsou fakt ideálním místem, kde se mohou sportovci vedle studia současně plně věnovat plavání a během této doby si zdokonalují nejen ve svém sportu, ale i v angličtině. Mají možnost poprvé zakusit i chutná Amerika, což je potom do budoucna skvělou přípravou na jejich případné další studium na vysoké škole v USA. Na závěr bych se vás, Tomáši, chtěla zeptat, jestli se splnila vaše původní očekávání od studia ve Spojených státech amerických. Určitě to splnilo mé očekávání. Možná jsem o toho ani tolik neočekával, opravdu jsem nevěděl, jaký to tady je, ale tady se prostě cítíte jako v podstatě profesionální sportovec, je tady o vás úplně super postaráno, i ty ostatní studenti si vás jako sportovce váží a myslím, že to splnilo mé očekávání, s tréninkama jsem tady hodně spokojený. Hlavně ta parta lidí tady je skvělá, což jsem slyšel, že ne na každé univerzitě může být takhle dobrý, ale fakt ta parta lidí tady úžasná, i ty trenéři jsou dobrý, takže já jsem tady s tím naprosto spokojený. Líbí se mi tak tady to ráda slyším. Všechno super. To ráda slyším, závěrem bych chtěla poděkovat za pozornost. Děkuji také vám, Tomáši, že jste si udělal čas v tom svém nabitém univerzitním programu. Přeji hodně štěstí všem, kteří se případně nechají inspirovat tímto videem a zvolí si cestu univerzitního sportu ve Spojených státech amerických. Já taky moc děkuji, Tomáši, já vám strašně fandím, máte za sebou prvák, máte ještě 3 roky naprosto úžasného dobrodružství před sebou, držím vám palce, ať ta kineziologie je to, co chcete studovat a ať je to, že si to fakt sedne. A chci vyzvat všechny posluchače, jestli vás to zaujalo, nebo jestli vás napadla otázka, která nebyla zodpovězená, tak se určitě neváhejte obrátit, Tomáše určitě najdete na sociálních sítích nebo paní Mertovou na stipendia.cz nebo můžete přeze mě přes Education ESA. Všem vám tady moc děkuju, že jste nás provedli a jaké to je plavat v Americe, konkrétně na University of Utah, jaké ty možnosti jsou a opravdu moc děkuju a Tomáši držím palce. Naschledanou. Taky děkuji moc za pozvání, asi jak jste řekla, určitě mě někde najdete, jak mě kontaktovat, tak kdyby něco, tak děkuji moc. Děkuji. Naschledanou.